Vy evidentně lidi chcete, abych šel zase zpátky na střední, nebo co? Protože takovýhle rozruch jsem fakt jako u minulý videjka fakt neviděl. Takže pokud by tady byla dneska nějaká možnost, že bych mohl jít do nějakého studentského klubu, tak bych na 100% šel. Protože jestli se do nějakého nedostanu, tak budu úplně totální outsider a no, já nechci být vyvrhel společnosti. Tak snad se mi to dneska podaří. Vidíte lidi u dalšího videjka ze School Life 3D. Tady ta hra evidentně se vám strašně moc líbila a tak evidentně chcete prostě pokračování. A proto jsem se rozhodl, že prostě hej, proč ne, prostě natočíme si další pokračování a uvidíme, co tady pro nás dneska mají tady v té hře za další kousky. Jsem fakt zvědavý, co se dneska bude dít na naší střední. Pokud i vy, tak samozřejmě nezapomeňte hodit like a jsem fakt hodně zvědavý, jestli tady budou nějaký úplně zbrusunové věci nebo ne, protože jestli se to bude točit stále do kolečka a budou tam ty samé věci, co se tady byly minulé, tak se docela dost naštvu. No nebudu to zdržovat, pojďme se do toho vrhnout. Hned na začátek máme teda 29. den na střední, tak hned na začátek máme samozřejmě zase jít kolem těch nějakých týpků, úplně totálně potichoučku, protože prostě nechceme, aby na nás přišli a my je asi nejspíš máme hodit teda do bazénu, takže šup, hoď ho tam, počkej, tap tu push. Nice. Holka je ve vodě, ještě tohoto týpka, dělej chop, super. A ještě i tu holku, nazdar, dobrý, pomstili jsme si jim, sice nevím za co, ale jo, já jsem spokojený. Ježišmane, co pak se to tady ječko děje, máme tady nejspíš nějaký pár, který asi nejspíš, jak to říct, jako možná se za chviličku rozejde, protože tady vidím ten mobil. Takže schválně, o cože ona mu se bere mobil, co to tam sakra, takže on jí podvádí, takže no ne ne ne, jako žádný jako obejmout, prostě dej mu pořádnýho facáka o rejdi. Normálně on jí podvádí, co to je? Hrůza ty krás, tohle bych fakt jako nečekal, tohle bych od něj fakt nečekal. A pozor, už mám zase další 200 a my si můžeme upravit zase náš pokoj. Pojďme se mrknout, jestli třeba za 200 si nemůžeme koupit nějakou skříň. Ano, můžeme i takovouhle skříň, ale teda ne, že ne za 200 bych tady teda spíš viděl něco takového jako hezčího, jo. Takže skříň asi v tuto chvíli zatím kupovat nebudem. Já jsem velmi rád, že máme hlavně teda tam ten tutu postel, protože aspoň samozřejmě můžeme v tom spát s nějakou tou holkou, že jo. A samozřejmě si se můžeme dát tady nějaký ten koníček, jo, koukám, že i nějaký nejdražší koníček je za 600, to je takovýhle klavír, ale na to bych asi žádnou babu nezbalil. Maximálně na co bych nějakou babu zbalil, tak by mohly být možná bicí, nějaký činky, to ale moc už taky ne, ale nebo třeba kytara, protože co si tak pamatuju ze střední já sám, tak nejvíc holek vždycky nejvíc letěl na týpka, který měl prostě kytaru nebo uměl hrát na kytaru, já nevím proč, prostě všichni holky jsou jak vymletý z toho, když má nějaký kluk kytaru. Fajně mi napište do komentářů, jestli tohoto taky znáte taky, jo? Jestli prostě znáte někoho, kdo hraje na kytaru a jestli po něm všechny babi letí, nebo ne. Protože já jsem to takhle měl pořád. Jo, a pro info, já jsem na kytaru hrát neuměl. Takže na mě nikdo neletěl, že jo? Takže dáme tam kytaru, aby teda jsme na někoho ještě jako zbalili a doufám, že se mi to podaří, jak uvidíme, co bude dál. Pozor, máme tady nějaký tajemný kufřík, takže klikneme na kufřík. Co to sakra? Mám si to jako tady roztáhnout všechny ty věci. Nějaký noťas, jasně, to je, jasně, MacBook a, počkej, my se jako vybalujem? Ježi, my jsme se znova jako někam nastěhovali na nějaký jiný pokoj, na nějakou novou ubikaci, nebo nechápu, nebo co se sakra děje, ale vybalili jsme si věci a jo, je to easy. Máme si teďko v tuto chvíli udělat ranní kávičku zase, takže to už jsme teda sice jednou teda dělali, co si tak jako pamatuju, že jsme si dělali ranní káves, jak si vždycky pamatuju, že vždycky Mety vždycky mi říkal, že si dělal ranní káves. Mety ho asi vy už nikdo z vás určitě na 100% neznáte, ale nice. A jo, ok, šup, dáme delete a samozřejmě budeme mít samozřejmě zase nějaký jenom ty ženský, aby jsme prostě jenom ženský balili, parádička. Ale počkej, co pak to tady máme, deliver the pizza, my máme asi nejspíš nějakou práci počas teda jako studia. A ta práce je to, že teda rozvážíme pizzu, což na jednu stranu je docela dobrá práce, bych řekl, jako na to, když vlastně jste na střední, tak jako takovýhle prostě přivíděl, jak mi přijde jako fajn. Ok, takže jdem teda na to, ok, já se musím teda vyhybat, Kriste, počkej. Kámo, ty seš úplně mimo, počkej, ty vůbec neumíš řídit, jak si to sakra udělal autoškolu, co to je? Ježišmarja, kámo, já třeba fakt jako nechápu, jak ten týpek mohl udělat autoškolu, protože jako takhle se blbě vyhybat to řízení, nebo vyhybat, že vyhybat řízení, co to sakra řekl, vyhybat autům, tak to je fakt jako dost napr teda, ale teďko bychom ho mohli předjet, jasně, a sem pojď. Jestli když jsme v tom druhém pruhu, tak jako by v podstatě zrychlujeme. Ale myslím si, že to stíhám úplně na pohodu, vidíte sami, úplně totálně jen tak, tak a aspoň, že mi zaplatí, protože co já nevím, jestli to nevíte, ale v Americe, že pokud přijedete s pizzou pozdě, tak vám nezaplatí.
což je docela zajímavý. Takže že to taky není někde u nás, to bych docela taky bral, že bych nemusel ještě tak někomu platit, když mi někdo přinese pozdě pizzu, že jo. Ok, escape with your girl, máme utéct se svojí holkou, takže evidentně tady máme nějakou kontrolu, já nevím, co to sakra jako je, která prostě, jak to říct, prostě kontroluje, jestli prostě, já nevím, tady nejsou nějaký rande, nebo já nevím, nebo jestli to je její táta, těžko říct, nebo její rodiče komplet. Hele, vůbec nevím, akorát teda si musí dát pozor, aby teda nás teda nenačapali, protože my chceme utéct s naší holkou, asi na nějakou pařbu zase, anebo chceme prostě si snít někam na rande, takže to bych se vůbec ani nějaký nedivil. Oh, nice, utekl jsem, krásně, takže parádička, a oh, počkej, my tady máme nějaký quiz. Which animals has four legs? Takže, jaký zvíře má čtyři nohy? No jasně, že kráva, easy, takže máme lepší známku. Co z tohohle je nějaký teplej drink? No jasně, že prostě čajíček. Kámo, co to je za otázky, bože můj. Kdo pracuje na Vánoce? No jasně, že Santa Claus, ale i Elon Musk podle mě na 100%. To je takový workaholic, že na 100% bych se sadil, že i Elon. Ale dáme Santu Clause, prostě aby jsme to jako nějak dali. Which one is a color in the rainbow? Takže jaká z těch barev je prej v tý, je v duze? No samozřejmě, že zelená. Černá tam fakt není, jako tu fakt neuvidíš v duze. Kdo z těch je kašar, Karda, si to neumím vyslovit. Kardashianka, ježišmarja, v tomto já třeba se vůbec nevyznám v těch Kardashiankách, to vůbec to nebude totálně mimo, ale vím, že je to Kim, protože to je nejslavnější Kim Kardashian, když to, no víte, kdo myslím. No a teďko, jaký stát je větší? Lichtensteinsko nebo USA? No samozřejmě, že USA, Lichtensteinsko je totálně mini státeček. Kdo je vyšší, Justin Bieber nebo Shaq? Shaq. To vím, to je, kvůli tomu to vím z toho důvodu, že jsem koukal jednou na Simpsonovi a tam se z toho dělali legraci, že Shaq je úplně totálně šílně obří. Jestli jste to viděli, tak mi to taky napište do komentáře. Můžeme si zase znovu teda upgradeovat naší místnost. Za 250 bychom si teda, já bych si spíš koupil už nějaký gaučík, ale za 250 si to teda moc jako nekoupím. Můžu dát něco na okno? Ne, to jsou jako stěny, no tak to nic. Ok, tak to nad tím takhle ještě necháme a našetříme spíš víc peněz. Drag and find an object. Pozor, my máme teda evidentně asi tady u té holky najít nějaký určitý věci. Co sakra, proč máš u sebe sakra nějaký jako cukrátka, WTF, kámo, tady teďko taky úplně nějaký dárek u krku. What? Co se to tady sakra děje? Co tady ta holka, to má zase donut. Má, co se to sakra děje, proč všichni kradou? Tady ten týpek má co, kámo, co máš ty? Co to je? Jaká barva nebo co to je? Nechápu. Fakt jako čokoláda. Wow. Co se tady sakra děje? Proč tady máte všichni takovýhle prostě divný věci a všichni furt neustále nějaký ty věci nachází u vás? Další má zmrzinu v těle. Jak se vám to tam sakra dostane? Když má drag and spray, máme teďko posprayovat kompletně všechny lidi tady. Jej, evidentně jako já nevím, jestli nový rok, nebo já nevím, kvůli čemu je mám posprejovat, ale nejspíš asi jen kvůli tomu, že je nový rok, tak jakože jako lijeme na ně šampus, tak asi to jako dává logiku, no nevím. Nicméně tady tu holku taky ještě posprejujem a je to vyřešené, máme to pořešeno, super, další páně. A je, už tady máme zase další minihru, kterou jsme už dneska, nebo dneska v minulém díle měli, a to konkrétně teda to, že vlastně máme vlastně opisovat od spolužáků, abychom měli lepší známku, takže jo, pojďme teda pomalu, jestli teda takhle tady začít opisovat a získávat lepší známky. Já už to o tom jsem teda profík, protože jste viděli minule, jak jsem získal Ačko úplně na pohodu a pohoda, A plus, nazdar. Takže jestli se ty minihry fakt budou takhle opakovat, no začíná to tak jako vypadat, že se to fakt opakuje, protože to jsme měli taky kompletně minule na začátku. Tak no, je to celkem škoda a tím pádem tohoto bude asi nejspíš poslední videjko právě jakoby z týhletý minihry nebo z týhletý hry, protože jako však sami vidíte, že jako začíná se to prostě opakovat a to už je třetí minihra po sobě, která se opakuje. To si děláš ze mě legraci, že se to teďko neustále bude opakovat a ve finále jakoby prostě ta hra už jako pro nás tím pádem jako skončila, když to tak blbě řeknu. Ještě bych chtěl zkusit teda pár minihry, jestli tady třeba se náhodou nenajde něco novýho, ale těžko říct, já bych typoval, že už asi ne. Samozřejmě si můžu ještě upgradeovat ten náš pokoj, protože proč ne? Jde za 500 teda nejlepší, já teda dám ten gauč aspoň za ty 300, jo, ať tam teda jako něco jako máme, když už teda máme asi nejspíš jako poslední díl. Nějaký ten koberec bych si tady teda mohl dát za 100, bohužel za 100 je nejlevnější tenhle ten. A ještě mám 100, tak co tady dát za 100? To je za 200, to ne, ale nějakou třeba tu zeď bych, že jo, bych si mohl dát, že jo, nějakou. Když koukám, hele, třeba tahle je za 100, no, to není nic moc, no. To je celkem taková jako i škoda, no. Co ta podlaha?
Tak to tam máme, jasně. Tak co třeba tady tohleto? To můžu dát tady můžu dát ten stůl, jasně. Na to jsem úplně tady taky zapomněl. A co ještě tady tohoto? To je nějaká rohaška? Ne, to je nějaká kytka, jasně. Tak dáme sem kytku, aby jsme tady aspoň měli kytku, no. Hele, myslím si, že můj pokoj vypadá velmi dobře. Samozřejmě zase další minihra, kterou jsme už zase samozřejmě měli, no prostě. Hele, vypadá to, že asi tahle ta hra už asi nic nového prostě nenabízí, bohužel. A je mi to líto. Je mi to lidi líto, prostě musíme tu hru asi nejspíš už ukončit. Takže pokud jste se těšili na to, že vlastně ve finále budu tady mít jako další ještě pokračování, třeba třetí díl z té minihry, tak bohužel, víte sami, jak se to prostě neustále furt opakuje. A jo, co se stane, když dám let them in? Prostě jakože můžete dovnitř, jo, a stane se vlastně úplně jedna ta samá věc jako minule, jenom jsem si jako tam pustil i toho kluka, no zajímavý. Nic, já už tady ani tancovat nebudu, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud máte like a my se uvidíme když tak někdy příště u dalšího pokračování z něčeho jiného, protože z té hry už to fakt jako nic nového nevíde. Tak se zatím mějte a zatím čus.